a vítám dnešního videa. Jak už z názvu víte, tak dneska to je další ze série, kdy jím podle někoho. Dneska to je podle Petra Brunera, a.k.a. Evil Bender, a.k.a. Freakout Vines, a.k.a. jsem Mirna Sat na YouTube. Takže jsem zavolal jednomu zdroji, nejmenovanému Padlist, který mi vlastně zmínil, jak vlastně Bender funguje, jak jí v průběhu dne. Takže máme 2 hodiny odpoledne, což tak Bender většinou stává, asi ponoční, nebo tak něco. A tím pádem začneme o 2 hodin a budu ukázat vlastně celý den, jak jí, jak funguje, jak pije, protože je to zajímavý jídelníček, určitě se tím můžete inspirovat a pokud chcete docílit postavy, jako má právě Bender, tak tady vám dneska dám návod. Takže jsme to zvědavý. Enjoy! Takže máme tady první jídlo pro spoustu lidí, oběd pro Peťu snídani. A je to nejdůležitější jídlo dne, nebo tak říká, což si Bender uvědomuje. Takže první jídlo bude Dr. Edgar pizza. Nevím přesně, který model jí, doufám, že ne Hawaii. Jestli Hawaii, tak come on, kdo jí Hawaii prostě. Ale mám tady nějakou quattro formaggi. Její příprava nebude tak náročná. Když tohle zkusíte podle Peti, tak ušetříte spoustu času. Abyste mohli třeba hrát nebo tak něco. Takže si vlastně dám troubu na 250 stupňů a pizzu do trouby. Tak, zhruba 20 minut počkám a snídaně bude ready. Ale Bender vlastně, kromě jídla, dává taky pití, což vlastně... Bender dřív hrozně moc chlastal energy drinky, ale teď má vlastně svůj nový produkt s Pavlisem. Takže v průběhu dne chlastá tohle. Pavlis mi sdělil, že zhruba třeba 3 si klidně dá, jako je tam, myslím, že 200 mg kofeinu v jedné dávce. Víte, že prostě Péťa hraje hry, že potřebuje na to soustředit a tak. Ne, je to v pohodě látka, kdo nemá docela nepijete energy drinky, nebo nechcete pít energy drinky, protože to jsou sračky a já sám jsem vinej toho, že to piju, tak je to dobrá alternativa, protože tam vlastně nejsou tyhle ty chemický hovna, je to vlastně bez cukru. A je to hodně na ty kognitivní funkce, takže on líp pracuje mozek. Je to vlastně takový pre-workout na mozek, ne pre-workout do fitka. Takže v průběhu toho dne chlastá Bender tohle, že to bude první jídlo dne. Ten 2 odpoledne. Při první jídlo dne je teda pizza, Dr. Edgar pizza. Bender většinou jí na svém pracovišti, to znamená u počítače. Já mám jako herní počítač, takže já budu u PSK, takže u toho si pustím PSK a dám třeba nějaký Warzone. Bender prihé Warzone jak nějak v poslední době, takže tohle bude jídlo číslo 1 a k tomu tato aktivita. Není špatný. Fakt není špatné. Tak už dobrá. Tak. Takže jídlo číslo 2, což je zhruba třeba kolem takový 5. hodiny přibližně, je, bylo tam víc variant. Buď mekáč, což Benderova specialita je Big Mac, a hranolky. Je to praktický pro Bendera, protože je to hodně kalorií a on potřebuje hodně energie, aby mohl dlouho potom hrát, že jo. Nebo je tam KFC, anebo si dává kachnu, na kterou si dá kečup. Nechtěl jsem si dát kachnu s kečupem, tak jsem prostě objednal Big Mac. Takže druhý jídlo bude Big Mac, hranolky, k tomu GG. By the way, tohle příchuť je nejlepší asi z těch, co jsem měl. Tak let's do it. Pak můžeme zase na nějakou hru. Expit. Dobrý je to. Já to pohodím. Reklamní vsuvku, zabere jen asi minutu, ale Jim Beam má teď novoroční výprodej a spousta z vás tam nakupuje, tak mám chci říct, že tam je novoroční výprodej, abyste ušetřili a doplnili nějaký zásoby. Ty nezlevněné věci můžete použít muslovej kód, na ty zlevněné to nejde. Takže tady jsem si vzal pár nějakých nových věcí, třeba tady to polstrování,
humor. Mám tady nějaký věci jako trika, vitamin D, doporučuju. Mám tady tyčinky, zase těho tyčinky. No vidíš to? Ježíš. Já chtěl tyčinky. Ježíš. Home roller, jo, takový prostě balíček, protein. To nezapomeňte využít. Nevím, jak dlouho to ještě bude. Tohle video vlastně vyjde v neděli, takže on už nějak brzo bude končit, jak tohle využijte. Takže to je konec reklamní vsuvky a jdeme si užít zbytek Bendrovou jídelníčku. Takže máme tady poslední jídlo dne. Tady nevím přesně, v jakou hodinu to Bender dává, protože paří hry prostě až jako do rána, tak prostě aby měl energii znovu. Něco prostě rychlého, co dělá energii na pohraní. Což je bomboniéra. Nevím přesně jakou, takže jsem prostě to fife, ale jakkoliv bomboniéra. V průběhu toho dne terapie nějaký jako zero koli a ten GG booster plus nějaký cíga, nevím kolik jich dává. Jakože, mě to nechci asi vidět. Nechci vidět. No ale poslední jídlo bude prostě bomboniéra. Teď zakončíme tímhletím. Jo, to byl teda celý vlastně jídelníček Bendra. Doporučuji ho zkusit. Jakože je to zajímavý, ale lidi to chtěli dlouho a já jsem si říkal, že proč ne, že jsme kolegové s Petil, že jo. Můžete to zkusit, můžete mi říct, můžu napsat, jak se na tom cítíte, protože určitě bude mít hodně energie na ten gaming. To je hrozný. A to bude mě dneska všechno, no offense, Peťo, je to spolu točíme podcast, vlastně. Jo, vlastně podcasty můžete sledovat, protože vlastně teď točíme aktivnější, když už vlastně máme společný studio v Liberci s celou pětkou, kde budou vycházet nový podcast, tak to sledujte tam. Je to fantastický podcast, kde už vyšla první epizoda a zítra budeme točit druhou. A to bude dneska teda všechno. Když se vám video líbilo, dejte like, dislike stejně rád nemůžete, protože to není. A uvidíme se příští neděle.